České Budějovice leží v centru Jihočeského kraje na průsečíku mezinárodních silnic E55, E49 a E551. Trasa E55 jako součást transevropské sítě TEN-T prochází po silnici 1/3 a bude postupně přeložena na dálnici. Také trasy E49 a E551 vedou po silnicích první třídy a tvoří dopravní páteř kraje s napojením Rakouska. Jejich výstavba, včetně obchvatů a přeložek, je zásadní pro rozvoj regionu i města. Dnes prochází mezinárodní silnice s tranzitní dopravou přes město České Budějovice po přetížených městských komunikacích se všemi negativními důsledky. Úzkými hrdly jsou mosty přes Vltavu s navazujícími ulicemi. Mezinárodní trasa E55 vede jako silnice 1/3 přes Nový most a nevyhovující křižovatku Diamant, do které je od západu zaústěna i silnice 1/20. Od východu je silnice 1/34 vedena po propojení okruhů k Pražské třídě. Východním obchvatem města se stane dálnice D3. Orgány města i kraje navrhují ponechání levobřežní trasy v kategorii první třídy jako silnici 1/39 i po výstavbě dálnice. Zásadní pro napojení levobřežní komunikace jako trasy E49 na dálnici je vedení silnice 1/20 dle návrhu zásad územního rozvoje až ke křižovatce Hlinsko. Přes silnici 1/34 bude zajištěna vazba na křižovatku Úsilné. Přetížené Strakonické ulici má odlehčit vybudování severní spojky, kterou je nutné zprovoznit v časové vazbě na stavbu dálnice i železničního koridoru. Zásady územního rozvoje obsahují též rezervu pro propojení zvané severní tangenta, jehož vybudování je podmínkou pro vyvedení těžké dopravy z plánovaného logistického centra. Severní spojka má v dopravní koncepci města prioritní význam především pro snížení enormní zátěže na Strakonické ulici. To dokládají hodnoty intenzit dopravy v počtech všech vozidel za 24 hodin, které již v roce 2005 dosáhly úrovně 37 000 a dle odhadů se do roku 2030 zvýší až na 52 000. Realizací severní spojky a dálnice dosáhneme snížení zátěže na 32 000 vozidel. Významný přínos má i dostavba propojení ulice Strakonické a Milady Horákové. Nezbytnost odlehčení Strakonické ulice výstavbou severní spojky prokázala i studie evropského projektu Sonora. Kartogramy dokládají mezi roky 2010 a 2030 kritické nárůsty intenzit, konkrétně na Strakonické ulici o 24%. Přitom již dnešní stav je alarmující. Po výstavbě severní spojky a dálnice dojde naopak ke snížení oproti nulovému stavu o 35%, neboť spojka převezme až 20 000 vozidel. Její výstavba je pro město životní nutností. Severní spojka převede tranzitní dopravu ve směru západ-východ po silnici E49, ale zajistí též příjezd k dálniční trase E55. Výrazně též zkvalitní spojení mezi levým a pravým břehem Vltavy, kde řidiči několikrát denně překračují řeku pouze po třech mostech v centrálním území. Na levém břehu žije až 40% obyvatel města. Ti využívají trasu E55 vedenou po levobřežní komunikaci. K nové dálnici však musí překonat vzdálenost až na opačný, východní okraj města. Bez nových propojení budou všichni odkázáni na současnou trasu. Vybudování severní spojky a propojení ulice Strakonické a Milady Horákové otevře alternativní trasu napojení k dálnici. Odlehčená Strakonická ulice bude více využita pro vnitroměstské vztahy a bude tak lépe sloužit místním obyvatelům. Zásadně je však nutné řešit jako neuralgický bod stavební úpravy křižovatky Diamant. Městem prochází čtvrtý tranzitní železniční koridor jako součást evropského projektu. Přípravy severní spojky je nutné koordinovat s přípravou modernizace tratě Nemanice-Ševětín. Zásadní je společné řešení podjezdu, který nahradí přejezd v Nemanické ulici, přičemž tento úsek musí být samostatně realizovatelný. Význam severní spojky
vazba na stavbu dálnice a železničního koridoru i tlak na snižování nákladů vedly město České Budějovice k zadání studie s cílem finanční optimalizace přeložky, zkrácení celé trasy, tunelových úseků a estakád i zajištění územní stabilizace. Studie optimalizace trasy přeložky Severní spojka řeší nové propojení levobřežní komunikace s Pražskou třídou. Trasa vychází z okružní křižovatky u Globusu na silnici 1/20, která bude přebudována na moderní kapacitní okružní křižovatku se spirálovitě uspořádaným jízdním pruhem, též nazývanou turbookružní. Ta umožňuje i při zvýšeném zatížení napojení čtvrtého ramene Severní spojky a zajišťuje vysokou propustnost i bezpečnost dopravy. Od křižovatky trasa stoupá po násypu k levému břehu Vltavy. Výškově je trasa v celé délce řešená tak, aby niveleta vozovky byla nad hladinou extrémních povodní a provoz byl zajištěn i v krizových situacích. Komunikace je navržena jako sběrná dvoupruhová s kategorijní šířkou 9 metrů. S ohledem na krátkou délku úseku, dopravní zatížení i charakter silnice první třídy, není v této části řešena další křižovatka. Vltavu překonává přeložka mostem, který je dominantou celé stavby. Návrh mostu respektuje krajinný ráz, hlediska ochrany přírody i požadavky dotčených orgánů a správce toku. Je směrově navržen v přímé a ve výškovém zakružovacím oblouku. Jedná se o spojitý zavěšený most o 4 polích se sníženou výškou pylonů. Celková délka mostu je 307 metrů. První mostní pole na levém břehu umožňuje propojení pozemků ležících po obou stranách komunikace. Druhé, nejdelší pole o rozpětí 162 metrů, překračuje Vltavu bez zásahu do říčního koryta či ochranných rází. Třetí a čtvrté pole na pravém břehu překonává inundační prostor za hrází. Návrh respektuje územní plán a umožňuje budoucí posun hráze na východ ke krajní podpoře. Na mostě vede dvoupruhová obousměrná komunikace, kterou po vnějších stranách opticky vymezuje soustava závěsných lan. Součástí řešení je i jednostranný obousměrný chodník dostatečné šířky pro chodce a cyklisty. Železobetonové podpěry jsou pro zvýšení ochrany před povodněmi i z důvodu pohledového obloženy kamennými kvádry. Návrh zohledňuje rozvoj cyklistické dopravy. Je doplněno propojení vltavských břehů. Napojení na plánované cyklostezky na pravém břehu a na levém ponechána rezerva pro napojení cyklotras ve vazbě na rozvoj území. Na pravém břehu, kde komunikace prochází přes nivu Vltavy, jsou navrženy další dva mostní objekty. První je ryze inundační, druhý přemostňuje dobrovodskou stoku a kanalizační sběrač s budoucí cyklotrasou. Volné výšky pod mosty umožňují vedení pobřežních cyklotras a údržbu říčních břehů Vltavy i dobrovodské stoky. Krátkým mostem přechází komunikace Suchomelskou ulici a klesá k ulici Roberta Boše. Zde byla dle výpočtu dopravních zátěží navržena světelně řízená průsečná křižovatka, umožňující přímé napojení areálu Boš na severní spojku. Za křižovatkou překonává krátký most stávající stoku. Následuje nejsložitější část stavby, tvořená podjezdy pod ulicí Adolfa Trégra a železničním koridorem spolu s rampami A, B a C, vedenými z důvodu minimalizace záborů mezi opěrnými zdmi. Podjezd pod tratí nahradí stávající přejezd, který bude v rámci modernizace tratě zrušen. V tomto úseku je stavbou částečně zasažena existující zástavba. Celkově však řešení umožní minimalizaci dopadů do okolního území. Ochranu prostor obytného charakteru v okolí ramp zajistí moderní protihluková opatření s citlivým technickým i materiálovým provedením a s využitím opatření podél modernizované tratě. Zrušením přejezdu dojde ke sklidnění centrální části kněžských dvorů. Prostor bude po dokončení prací obnoven a přilehlý park rozšířen. Pěší a cyklistickou vazbu mezi ulicemi Nemanická a Adolfa Trégra zajistí nový podchod, neboť do prostoru ramp nebude vstup chodců povolen. Za posledním mostním objektem severní spojky vystoupá rampa C na úroveň Nemanické ulice. K
obsluze areálu podél rampy budou sloužit dvě jednosměrné souběžné komunikace. V Nemanické ulici je navrženo uspořádání se třemi jízdními pruhy, mezi kterými je pruh pro levé odbočení do přilehlých areálů. Přeložka končí v křižovatce ulic Nemanická a Pražská třída, která bude upravena tak, aby kapacitně vyhověla. Pro kvalitní napojení parkoviště u Pražské třídy a okolních areálů je navrženo propojení ulic Nemanická a Školní. Stavba severní spojky je rozdělena na tři úseky. Důvodem je potřeba vyčlenění druhého úseku, který nahradí železniční přejezd v Nemanické ulici, rušený při výstavbě železničního koridoru. Úsek je řešen jako samostatně realizovatelný funkční celek. Zbývající úseky jsou označeny jako úseky 1 a 3. Z časového harmonogramu vyplývá, že je nutné neprodleně pokračovat v přípravě projektu, neboť i při zahrnutí nejkratších správních lhůt hrozí stav, že úsek dálnice u Českých Budějovic bude zprovozněn bez severní spojky. Proto orgány kraje i města prosazují zahrnutí přeložky mezi priority na silnicích první třídy nebo k PPP projektu dálnice. Hlavní přínosy projektu jsou v realizaci přivaděče k dálnici jako přeložky mezinárodní silnice E49, včetně zrušení přejezdu na koridorové trati. Zásadní je odvedení tranzitu z centra města a odlehčení kriticky zatížených míst. Význam pro občany města vybudováním nového přemostění Vltavy, zajištěním příjezdu k dálnici a zvýšením průjezdnosti města je značný. Studie bude využita především pro zanesení optimalizované trasy do územně plánovací dokumentace na úrovni kraje i města a dále pro pořízení dalších stupňů dokumentace a zařazení stavby mezi prioritní akce ve vazbě na dálnici D3. Význam studie spočívá v komplexní optimalizaci trasy a její koordinaci se záměry města i kraje, ale především ředitelství silnic a dálnic ve vazbě na dálnici D3 a správy železniční dopravní cesty ve vztahu k železničnímu koridoru. Zásadním přínosem je i včasná informovanost občanů, pro které má stavba zásadní význam.